Možná to znáte, k vaší chatě v lese vede hrbolatá pěšina. Když zaprší, stane se z ní rozblácená klouzačka. Přesně taková vedla donedávna k chatám nedaleko z Ruče nad Sázavou. Ze dne na den ale vyrostla v lese krásná a pohodlná silnička. Jakoby ji postavili lesní skřídkové. O její stavbě nevěděli ani majitelé pozemků, ani stavební úřad. Kdo má černou stavbu na svědomí, sledujte pátrání Markéty Dobiášové. A rád bych u vás požádal o prošetření podezření z trestného činu poškozování cizí věci. Hned mám na zemědělské půdě v silnici. Pan Wisinger je z Prahy. Nedaleko z Ruče nad Sázavou vlastní pozemek a přes ní mu před měsícem někdo postavil cestu. A to fotí tady třeba ty stromy posekaný, pokácený? Ty stromy fotím. Jo. A kolik jich tak je? Pan Wisinger není sám, komu na pozemku vyrostla tahle cesta. Tohle je pan Doležal a hned vedle pozemku pana Wisingera mu patří asi 1100 metrů louky. Vy jste věděl, že se tam něco bude stavit, že ne, se tam něco ne, staví? Ne. Nikdo nás neinformoval vůbec. No a jak jste se to dozvěděl, že vám tam vyrostla takhle komunikace? Až od těch poškozených vlastních spoluvlastníků nebo vlastníků tam přišli a že prostě tam nám vyrostla nějaká stavba, která tam nebyla, že nám vykláceli stromy. My jsme na to přišli, my jsme jeli v pondělí po té druhé straně řeky. Jsme jeli ke mlejnu k tomu. A najednou jsme viděli, že tam nějaký násep, tak jsme si říkali, že to tam máme vůbec na louce. Tak jsme se tam jeli podívat a už to tam bylo hotové. Pro vaši představu, jak dřív vypadala přístupová cesta k chatám, tak zhruba asi takhle. Dnes je tam vybudovaná komunikace. A to znamená, protože tady přes tu cestu je spousta jako kořenů od těch stromů, to někdo teda musel úplně zničit. Když se podíváte před sebe, tak vidíte, že každých 50 metrů je strom, kterému se musíte vyhnout. To znamená, že ty stromy někdo musel odstranit. Jakože odstranil. Ten, kdo si nechal cestu postavit, ignoroval nejen vlastníky pozemků, ale bez povolení nechal vykácet i několik zdravých statných stromů. A navíc, úředníci by měli cestu povolit, pak na její stavbu vydat stavební povolení. 100%, že jo, to je jasný. To přece není možné, aby samovolně si tam něco takového dělal. Tohle takováhle věc spadá pod územní řízení a stavební povolení, že jo. Notabene. Takže to jako není tak jednoduchý. A vy o ničem nevíte, za váma nikdo nebyl. Nikdo o stavební povolení nežádal? Nikdo nic tady takového neřešil u nás. Vy víte, kdo to tam stavěl, tu cestu, tu komunikaci? Silnice Čáslav. A na to jste přišli jak? No například jeden pán, který tam byl zrovna na chatě, tak říkal, že se tam bavil s těmi pracovníky a oni mu říkali, že jsou z tohoto podniku. Dobrý den, prosím vás, Česká televize zahání někoho z vedení firmy. Kde je najdu? Jo, počkejte, já musím zavolat, aby se někdo přišel. Bohužel tady nikdo není, tak jestli byste mohla nechat telefon a domluvíte se, až byste tady někdo byl. A tak jsme nečekali a zkusili jsme sehnat vyjádření někoho z vedení firmy po telefonu. Generální ředitel a majitel firmy 2 dny nezvedal telefon. Vyjádření jsme se nedočkali ani od vedoucího údržby silnic, který prý stavbu cesty od začátku řídil. Dobrý den, u telefonu Markéta Dobiášová, mluvím s panem Šindelářem. To scháníte? Já jsem z České televize, na nás se obrátilo několik lidí, kterým vyrostla v lese cesta nedaleko. Slyšíme se, já vás slyším dobře. Haló, já vás slyším dobře. Já jsem mimo signál asi nějak. A teď už mě slyšíte? Haló. Teprve až výrobní náměstek společnosti nám potvrdil, že cestu stavěla jejich firma. Okolnosti stavby ale komentovat nechtěl. A můžu se jenom zeptat, to normálně proběhlo tak, jak má zkrátka stavební povolení a tak to máte? Největší pravděpodobností to proběhlo tak, jak mělo, protože bez stavebního povolení málo kdy stavíme, nebo respektive nestavíme. Kdo cestu bez vědomí majitelů pozemků a načerno stavěl, už víme. Kdo si ale výstavbu objednal, jsme se od vedení společnosti nedozvěděli. Na konci cesty jsou chaty. S podívem je, když půjdete po celé cestě, že k žádné
z chalup není udělaný sjezd z cesty, jenom jediný sjezd je k chalupě města Čáslavy. Chatu, k níž nová silnice vede, skutečně vlastní město Čáslav a podle chatařů sem často jezdí úředníci z čáslavské radnice. Rád se tady prý rekreuje i pan místostarosta a jak se ukázalo, právě pan místostarosta si cestu k chatě objednal. Měli jsme s tím schůzku, s tím, že to přijde nějak urovnat a dohodnout se. A tak co vám řekl, jako když jste mu oznámili, že tam nechal, objednal si tam nějakou stavbu na vašich pozemcích? Že nám udělal dobře, že nám tam udělal krásnou novou cestu. My jsme říkali, že přece víte, že nejdříve se musíte ptát vlastníku, pak můžete něco na jejich území budovat. A on říkal, přece když jsem sem přišel na to jednání, tak jsem se vám omluvil. A tím si myslel, že je to konec. Až za zavřenými dveřmi byl pan místostarosta o něco sdílnější. Ale pane místostarosta, se ptám, než to tam vzniklo, prostě má lidma nikdo nejednal. Cože? A jako já vám říkám, dobře, tenhle z toho, jo, jak bych to řekl, tu chatu mají ve správě tedy odboráři, oni chtěli, kdy tam jezdili zaměstnanci, jestli by se tam ta cesta nějak nesplnila. Jsme se dohodli pouze s silnicima, že to tam trošku splní, jako zavezou díry. Já jsem se byla podívat, jak to tam vypadá a ověřovala jsem si, že to tam je potřeba na to stavební povolení, územní řízení. Pane místostarosto, tak počkejte, můžete mi říct, kdo to třeba zaplatil? Pane místostarosto, tak přece před náma nebudete utíkat. A můžete mi říct, kdo to zaplatil? To vlastně místostarosta vlastně jenom naháně. Víte, kdo to třeba financoval? Nebo to vám říkal pan místostarosta? Ne, vůbec se o tom nechtěl bavit. Pane místostarosto, copak já vás mám tady honit po Čáslavi? Vy mi nemůžete dát vyjádření, proč říkáte, že máte čistý svědomí, tak proč mi nedáte normálně vyjádření? Teď mě třeba zajímá, kdo to jako zaplatil. My jsme neplatili nic. Takže to pro vás stavební firma udělala zadarmo. Pro radnici. Pro radnici to udělala firma zadarmo. Silnice Čáslav prý pro radnici cestu postavili zdarma, jak se říká, v rámci dobrých vztahů. Pravdou je, že firma od radnice pravidelně dostává mnohamilionové zakázky. A to je podle vás v pořádku? Firma, která dostává zakázky od čáslavské radnice? No, my jsme ještě záležitost neuzavřeli. Až ji uzavřeme, tak vám tam vás potom budu informovat. Pokud stavební firma radnici cestu věnovala, tak byla štědrá. To kolik může stát? Kamení štěr, nějaký valcování, jestli tam možná bylo. Asi. Myslíte, že to bylo tak, já nevím, v řádech 100 tisíců ta cesta? Tak si myslím, tak mohlo do toho spadat. Jako jsou to 100 tisíce? No, to bylo určitě budou. Doprava, všechno, že jo, tam materiál na vozy, tak u štěrkové silnice jsem se dopátral toho, že základní cena může být tak 250 Kč za metr čtvereční, ovšem narůstá to s odvodněním, škarpami a tak dále. Dostaneme se třeba na částku 400 Kč za metr a pak se pohybujeme ve 100 tisících. A tak jsme změřili délku cesty, šířku a spočítali jsme, že by se cena za výstavbu normálně vyšplhala na zhruba 600 tisíc korun. Způsob, že firma, která je, řekněme, velkým dodavatelem pro radnici, zároveň dělá protislužby, tímto způsobem mně přijde jako strašný klientelismus. Přijde mi to prostě do nebe volající absurdita. Možná si to uvědomil i pan místostarosta. Během našeho rozhovoru totiž otočil a začal tvrdit, že za všechno může stavební firma, že radnice chtěla zasypat jen pár výmolů, že si práci oficiálně objednala za částku 50 tisíc korun. A vy máte nějakou smlouvu s tou firmou, že zaplatíte 50 tisíc? Existuje nějaká teda písemná dohoda? To bylo na základě objednávky. A tu objednávku máte? No, já ji u sebe nemám. A existuje na radnici? To měla by existovat. Pan místostarosta říkal, že tady existuje objednávka. Někde, že má, kdo tady má na starosti tady tyhle ty věci? Investice. S panem starostou jsme objednávku na úřadě hledali, ale nenašli. Jakou mám?
Štěnice, co? Štěnice. Pan místostarosta ale zavolal vedoucí investičního odboru. Nespomínáš si z kraje, Srpna, jsme psali objednávku na ty silnice. No někde tam bylo ještě tam bylo zmíněno do 50 tisíc. A paní vedoucí přiběhla z domova a objednávku okamžitě předložila. Obecnou, bez termínu realizace, nepodepsanou dodavatelem, tedy stavební firmou. Od kdy do kdy se to bude stavět? No de facto jak se... Ta dodání, to jako... Co? No... Takhle, vlastně dnem, kdy... Tak, no... O 5 dnů později nám také firma Silnice Čáslav poslala objednávku, aby podpořila pana místostarostu, jenomže ta byla firmou potvrzená na rozdíl od té, která nám byla předložena na radnici. Těžko říct, jestli objednávku nechal místostarosta po dohodě s firmou dodatečně napsat. Je ale zvláštní, že nám nejdřív tvrdil, že radnici cesta nic nestála. A kdo to teda zaplatil, kdy to muselo stát hrozný peníze? Sponzorsky. A tvrdil i panu Wisingrovi, že se dohodnul s firmou, aby radnici přátelsky vypomohla, bez jakékoliv objednávky. Pan Wisinger měl od nás na schůzce skrytou kameru. To byla taková normálně výpomoc, jako jo, jako to nebyla ani klasická objednávka, prostě říkaj, ne, jako my to v rámci dobrých vztahů vám tam uděláme. Jste panu Wisingrovi říkal, že to pro vás udělali v rámci dobrých vztahů s radnici? To jsem teda neříkal, to jako, to nemáte pravdu, to asi pan Wisinger nemýšlel. Jako vy to schvalujete, tohleto počínání pana místostarosty? No neschvaluju, ale co mám teďka dělat? Prostě vybočilo to z pravidel. No. No. Jako, jo, to, co k tomu mám říkat? Jako. Vybočení z pravidel teď asi bude stát čáslavskou radnici nemalou pokutu po potahování z úřady a možná i policií. Pan místostarosta sice chce, aby majitelé své pozemky pod cestou městu prodali a stavbu zpětně legalizovat. Pravděpodobně se ale bude i s odboráři k chatě zase kodrcat po původní lesní pěšince. Myslím si, že nakonec stavební firma to nakonec ráda vezme na sebe a všechno uhradí a zaplatí. A protože ty vztahy mě přijdou tak nadstandardní, že zase dostane nějakou další lukrativní zakázku a v tom klientelismu se bude pokračovat dál.